hezké neděle 15.5.2022. Jsme tady na Uhláku, z Lhavý Tokaje, zpíváme do kraje. Ne, jsme v Drážďanském železničním muzeu, tady v té parádní rotundě. Kde jsou různý mašinen a je tady hlavní šotouš, JK. No tady, na ty lokotky tady nakládaj. Na tý toč. Jak se ti to líbí, Bobe, šotouši? Je to super, viď? Vodní jeřáb sloužil k tomu, že čerpal vodu do lokomotiv. Du bist mein Sonnenschein, lass mir dich nie allein. Seš moje slunce, nenechávej mě nikdy samotného. Michailo. Vcházíme do východoněmeckého Shinkansenu, který jezdil na trati Vindobona, čiže Berlín, Prah, Wien. Jsme viděli, jako jsou tady ty fantastické světla. Tady se bylo nádobí. To je pak vlastní kuchyně i s nějakým odtahem. A tady mají taky rantl. To mají na lodních sporácích, aby nepadaly hrnce, když se loď kolíbá. Krásná zelená barva. Tady mají stav vody. Ty zračky se dali takhle vyklopit. Prostě dělo jak svině. Já jsem to v nějakém 80. musel vidět někde na nádraží Praha Střed. Si vzpomínám, že jsem to viděl, že jsem z toho byl úplně ohromený. Kulatý okýnka, to je prostě úplně úžasný. To je výraz dynamiky, který ten vlak má. Tady tyhle ty organický kryty světel, prostě to je úžasný. Takže to je Jana Hlaváčová. V kokpitu legendární dederonský Hikary. Kde to je výhled na další Hikary. Je to úplně neuvěřitelný stroj. Tamhle to je brzda. Tady to je brzda. Tady tím se přidávala rychlost, asi když si chtěla. Tady to je tohle ten tlačítko smrti. A nebo tohle to. To prostě mašinfírové, které jedou v mašině, musí každých 20 vteřin mačkat tady tu mrchu. Aby bylo jasný tomu stroji, že jsou při smyslech a nejede to samospádem někam do kelu. Je to designovka, je to nádherný. Tak tady tohle je jasný hřáb na uhlí, který tady krmí tady tam ty lokotky. Tady tím uhlím, to je z týhle lopaty. To dává tady do toho tendru, který je hnedka vedle mě.